Tak přátelé, sice prý ještě se na někoho čeká, ale to bychom mohli čekat taky pořád. Třeba bychom se ani nedočkali a zjistili bychom, že jsme to tady strávili v čekání, což taky není špatný. Ale možná, že zkusíme se pustit teda do toho tématu. Jsem potěšen vaší přítomností i tím, že vás zajímají teda ty manipulační triky, na které se dnes podíváme. Trošku se pokusíme nahlédnout do toho právě, co bývá skryto, ale přitom se s tím setkáváme dnes a denně. A my, když jsme vlastně posledně mluvili o tom, jednak, že bychom se tady znovu sešli, a jednak o tom, jakému tématu by to mělo smysl věnovat, tak já jsem říkal, hele, já jednak mám rád Artura Schopenhauera, občas ho doporučuji klientům, kteří chtějí, nebo třeba zjistí, nebo zjistíme to dokonce někdy společně, že ta vůle jejich by bylo dobrý, kdyby byla trochu posílená. A Artur Schopenhauer je vynikající autor, který, když ho čtete, nemusíte mu vůbec rozumět. Ale posílí obvykle vůli toho čtenáře. A to už jenom díky tomu, že vyvolává poměrně masivní odpor v tom čtenáři. A tak ten čtenář už jenom tím, že pokračuje v té četbě navzdory tomu odporu, tak může být jaksi posílen. A možná by stálo za to k tomu Schopenhauerovi malinko něco říct, protože ono, mám dojem, že Carl Gustav Jung měl pravdu v mnoha věcech a v jedný teda ještě pořád nebyl pochopen a myslím si, že ani nebude. A to v tom ohledu, že mluvil o tom, že kdyby filozofie a taky studium filozofie mělo být někam posunuto, takže by se musel zavést obor, který, jako se, ve kterém se znovu spojují, že asi to víte, že filozofie a psychologie vlastně zpočátku vycházely ze stejných základů a pak se rozešly. Že? A myslím si, že první obor, který by vlastně pomáhal tomu, aby se znovu sešli a budou se tomu bránit nejvíc asi právě filozofové, by se jmenoval psychopatologie filozofů. Myslím si, že je to obor, který by bylo dobré studovat, protože my často se setkáváme s tím dílem a bez porozumění vlastně nějaký osobní rovnici toho autora se často velmi míjíme. A třeba zrovna u toho Schopenhauera je zajímavý, že on asi, že víte, že byla nějaká katastrofa jménem druhá světová válka, ale že jí taky něco předcházelo. A že v té filozofii německé, která někdy v tom 19. století byla nesmírně vysoko a skutečně udávala to světový, tak je zvláštní, že prakticky o jednu, dvě generace později jaksi došlo k takové katastrofě, že se vlastně ten duch toho národa mentálně vrátil o 2000 let zpět, jo, že tam najednou pochodovali římské legie po ulicích, to jaksi je fenomén, který může leckoho fascinovat a je opravdu zarážející a pozoruhodný. A že jeden z případů, o kterých se tolik neví, protože samozřejmě málo kdo má čas studovat psychopatologii filozofů, my nemáme ani čas studovat ty filozofie jako takový, ale jeden z počátků této krize, jak to tak bývá na tom vrcholu, že už potom nemůže přijít nic jiného než ten pád. Je třeba někdo, kdo se jmenoval Hegel. Hegel je považován za jeden z vrcholů té klasické německé filozofie, ale je samozřejmě komplikovaný, když se na něj člověk podívá trochu důkladněji, tak se skutečně zdá, že se jedná o dost výrazný psychopatologický případ někoho, kdo si spletl Boha s nějakou ideou obce. A to vlastně pořád zdůrazňuje a to by tak nevadilo a tomu se ani teď věnovat nebudeme. Ale co je podstatný, on o tom mluví už Jung v souvislosti s Schopenhauerem, že Schopenhauer byl jeden z těch, kteří vztah k realitě měli silnější. Ten filozof se snadno, že ho odlítne někam do nějakého astrálu a tam odsud hřímá nějaké svoje moudra. Zatímco Schopenhauer tím, že se taky zajímal o východ a o buddhismus, ale zároveň byl ukotvený v té německé filozofii, vytušil, že tenhle ten směr od Hegla už nebylo daleko potom k ničemu a od ničeho už zase nebylo potom daleko
Hitlerovi. Tak ten Schopenhauer je jeden z těch lidí, kteří kompenzují tento proud, vrací to jakoby pořád zpátky, jo. Řekněme k tomu zdravému selskému rozumu, jo, který tam byl ohrožený, on to vycítil. Ale zajímavý je, jak je vždycky, jak tyhle věci jsou neodlučitelně spjatý s tím osudem toho člověka, dokonce s tím jeho příběhem. Totiž mě to vykládal můj vedoucí mojí diplomky, když mi řekl, že moje diplomka je katastrofální, a řekl, že ale se trochu bojí toho, aby na tom nebyl podobně jako Hegel, protože Hegel totiž Schopenhauerovi vedl práci, kterou se Schopenhauer chtěl stát docentem, tomu se říká habilitační práce v tom docentském světě nebo akademickém. Hegel byl teda vedoucí, on to posuzoval. Schopenhauer mu předal tu práci, Hegel řekl, to je úplná blbost, je to nesmysl, použil argument, na který se tady možná se k němu dostaneme. Argument říká, tomu já nerozumím. A samozřejmě, pokud vám váš profesor a nadřízený řekne, že nerozumí tomu, co jste udělali, tak vám tím vlastně říká, že to je kravina. Problém byl jenom ten, že ta práce se jmenovala Svět jako vůle a představa. Takže ten Hegel vlastně se tím v podstatě poměrně znemožnil, neboť čas ukázal, že to jako taková hloupost nebyla a že ten Schopenhauer vlastně trefil něco velice přesně. Ale nejenom teda, že se Schopenhauer nikdy nestal docentem, ale zároveň se nikdy ani nestal přítelem Hegla a nevynechal ani jedinou příležitost, aby se do něj nějak netrefil. A neříkám, že se to dá redukovat na tuto úroveň, ale těžko se to od ní taky dá zcela oddělit. V každém případě Schopenhauer a jemu podobní filozofové skutečně kompenzovali ten úlet, ke kterému došlo, a to mimo jiný i tím, že se právě striktně drželi takzvané věci, jo, něčeho pragmatického, něčeho uchopitelného selského rozumu. A tady ta knížečka, která se jmenuje Eristická dialektika, je jedna z prvních, který vyšly, když padnul komunismus. A mě to nadchlo jednak, že to je takový útlý. Já jsem Schopenhauera měl vždycky strašně rád, četl jsem si ho vlastně ještě dřív, než snad jsem začal studovat střední školu, protože u mojí babičky někdo z antikvariátu dal takovej prostě hromadu knih. A mě tam zaujal titul O štěstí. Jmenovalo se to O štěstí. Dokonce Oáza štěstí, myslím, takhle já. A byly takový malinký knížečky, autorem byl Schopenhauer, tak jsem tak s tím svým mdlým rozumkem jsem pokoušel se to pochopit a už mě tam zaujala hnedka věc, kterou on tam psal, říkal, víte, nechápu, jak někdo může o čest bojovat v šermířském souboji. Tomu opravdu nerozumím. Jak může třeba například vítězství anebo prohra v šermířském souboji vrátit někomu čest? A nebo vůbec, jak se může ctit týkat? Tenkrát už mě to zaujalo, říkal jsem si, ten člověk možná ví, o čem hovoří. Ačkoliv v té době bylo docela normální, že ten souboj vlastně vracel tu čest, jo, tomu, kdo se ho účastnil. A samozřejmě neříkám, že ta odpověď na to je jednoznačná, ale v každém případě už tenkrát mě to zaujalo, a tak jsem Schopenhauera sledoval. A když jsem viděl Arthur Schopenhauer, Eristická dialektika, a ještě za navíc to má asi 40 stran, říkal, to si musím okamžitě pořídit. Nevím ani, jestli od té doby něco takového vyšlo v tomhletom smyslu, a tak bych dneska na to chtěl upozornit, že existuje taková věc. A čeho se týká? První, nebo takhle, uvedu to tím, protože samozřejmě budeme mluvit o řečnických trikách nebo tricích, záleží na tom, v čem je člověk v triku nebo v triku. A budeme mluvit o tom, že samozřejmě ta podstata těchto událostí, a setkáváme se s nimi samozřejmě velmi často, a asi není možno se jim vůbec nějak vyhnout, spočívá v tom, že člověk jaksi touží po nějaký pravdě, nebo řekněme po poznání pravdy, ale jakmile už se to slovo pravda vysloví, tak jsme v problému. Protože jak to chceme definovat? Jo? Moje pravda je třeba jiná než pravda někoho jiného. Líbilo se mi, jak říkal třeba Jan Werich, jo? Říkal, sytý hladovému nevěří. Ale když se sytý hladového zeptá, kolik je hodin, a on mu řekne, že je prostě 6-10, tak to on mu klidně věří.
s tím ten sitej nemá problém. On mu jenom nevěří, že má takový hlad, jak říká. Jo. Takže je to vlastně svým způsobem relativní. A narážíme na to od dávno věku. A samozřejmě, že tato otázka je velmi podstatná pro člověka. A když sledujeme nějaký vývoj, jakýsi debaty o této věci, tak nás to může v letečem ponaučit. Už Aristoteles mluví o tom, že existuje něco jako logika, ono se tím nemyslí jako logika ve smyslu, jak nás to vyučovali ve škole, že logika. Říkají, člověk roste, tráva roste, člověk je tráva. Jo, to je logický závěr. I tady, jak vidíte, může nastat problém. Jo. Postupujeme velmi logicky a přesto docházíme k výroku, který je logický, ale je v rozporu s tím, s čím se setkáváme v té realitě. Spíše by se to dalo definovat tak, to, čemu oni říkají logika, jako vnitřní zkoumání pravdy, já bych tomu spíše řekl jakási meditace. Je to rozjímání o skutečnosti. Sakra. Je to rozjímání o skutečnosti a řekněme tomu ještě asi takové rozjímání, ve kterém člověk není rušen ničím jiným než sám sebou, i když i to může být poměrně rušivý element. Ale přesto bychom mohli říct, že tam, kde člověk rozjímá o skutečnosti sám v sobě, uprostřed svého světa, jaksi nedotčen světem nikoho jiného, může také dospívat k jakýmsi svým poznatkům, k jakýmsi svým hledům, jo, k něčemu, čeho on se dotýká, co pro něj je platné, co pro něj má nějakou platnost. Dialektika přichází ve chvíli, kdy o tomto svém jakémsi rozjímání chceme hovořit s někým, kdo také zase po svém rozjímá. A najednou zjišťujeme takové jako složitosti. Jazykový, pojmový, právě ty nějaké úsudky, závěry. Zvláštní je, na to upozorňuje i Schopenhauer, že člověk obvykle má zvláštní tendenci svým vlastním závěrům přikládat větší význam než závěrům těch ostatních. A tak, když se setkává s protichůdným tvrzením, místo toho, aby revidoval ty svoje úvahy, raději napadá tvrzení toho druhého. A tam už se dostáváme k tomu Schopenhauerovu konstatování, že člověk je od přírody hašteřivý. Člověk je od přírody hašteřivý. A myslím si, že to je taky zobecnění. Taky si nemyslím, že každý člověk nutně musí být od přírody hašteřivý. Samozřejmě hašteřivost extrovertu je úplně jiná než hašteřivost introverta. Přiznám se, že vlastně moc hašteřivých introvertů neznám. Introvert spíše mlčí a myslí si své. Nevím, jestli toto se dá označit jako hašteřivost. Ale prosím, připusťme, že něco takového v lidské povaze je a že se s tím setkáváme. A že to vlastně potom vytváří jakési střety, nedorozumění. A kdyby každý byl tak poctivej, aby skutečně v té debatě mu šlo opravdu, tak by nikdy nevznikla eristická dialektika. Takže v zásadě Schopenhauer rozlišuje vlastně čtyři stupně. Proto on říká, proč se to jmenuje eristická dialektika. Rozlišuje logiku, tu už jsem se tady pokusil definovat, pak tu dialektiku. Dialektika v tom aristotelském smyslu by ještě pořád měla být ta poctivost. To by ještě pořád mělo být to, že dva nebo více subjektů jak si usilují o zkoumání pravdy. Jo? Je to teda společné rozjímání o pravdě, o povaze skutečnosti. To by měla být ta dialektika. To by mělo být to jaksi čistý. Potom následuje eristika. A v eristice už jaksi jde spíš o to, abychom vyvolali zdání, že máme pravdu. No. Eristika je taková, a proto se jí drží Schopenhauer, že alespoň v jistém smyslu se drží věci. Alespoň v jistém smyslu se ještě drží té skutečnosti. Sice ta skutečnost není pro ní závazná,
Podstatnější je ten efekt, ale pořád ještě pro ní nějak závazná je. Na rozdíl od sofistiky, kterou vlastně jak Aristoteles, tak Schopenhauer tam říkají, že tam už vlastně o tu skutečnost nejde vůbec. Tam už je čistě jenom o to, aby ta pravda. Já bychom, že pravda je nakonec to, že prostě vyhrajeme v tom souboji, že jo. To vlastně znamená. Jo, když někdo tady pitomec zapíchne duchovního šlechtice, tak ho zapích a tím pádem prostě získal zpátky tu čest. Ale jak to je ve skutečnosti, na to, ať si každý udělá svůj úsudek sám. Tedy jinými slovy, že ten největší pitomec nakonec může v těch všech soubojích vítězit. Konec konců v současné době myslím, že naše politická scéna je jako vynikající panoptikum, na kterým je zjevný, že skrupule a nějaký jako snaha držet se věci jsou na překážku a naopak, jako čím je člověk vlastně větší psychopat, tak tím vejš se tam prodere, poněvadž je to ta hra, kterou jsme hráli, jsme byli malí, vylez co nejvejš a udrž se tam co nejdýl, což jako děti nás hodně bavilo. Ale často nám tekla krev a nikdo se tam neudržel díl než 2 minuty, protože okamžitě se ty ostatní prostě uspikli a svrhli ho. Takže to je tedy sofistika. Možná jinými slovy, sofistika v tomto smyslu je považovaná za ten nejpokleslejší způsob toho, jakým se lidé mohou spolu utkat, jo? Nebo střetnout v tom smyslu toho jakýhosi bádání. Ta sofistika tam už opravdu nejde vůbec. Možná by stálo za to, ještě než se tady pustíme do toho Schopenhauera, aspoň krátce, protože ono celý to, zase to vždycky se otvírají tam jedno okno za druhým a nemůžeme všechny vlastně dobře jaksi ošetřit. Ale přece jen bych chtěl říct, že sofistika se objevuje v Řecku, to možná víte, a objevuje se v takový velice specifický čas. V Řecku, Řecko, že jo, se utkalo s obrovskou říší perskou, která téměř Řecko smetla z mapy tady toho světa. Ale přece jenom se ukázalo, že Řekové mají svoji odpověď na tu invazi té perské říše a že spočívá v tom, že takový ten jako drobný člověk, nějaký živnostník nebo řemeslník nebo vlastně obyčejný člověk, vzal prostě do ruky ten klacek a šel a bojoval. A toto, ta účast těch mas lidových na této válce, jí vlastně rozhodla. No jo, teď se stalo to, že Řekové teda porazili Perzi, ale ty lidi, kteří se účastnili té války a dali tam svoje životy, dali tam svůj majetek, dali tam všechno, tak najednou řekli, no ale my se chceme taky podílet na vládě. Jo, do téhle doby vládl prostě aristokrat. Aristokrat byl rodem určen k tomu, aby vládl. A v Řecku se vedly dlouhé debaty o tom, co to je areté. To je, když budete studovat Sokrata, tak zjistíte, že to tam je jeden z nejfrekventovanějších pojmů. Areté. Areté jako ctnost, ale daná rodem. Jo, ten aristokrat má areté. Ten plebejecí prostě nemá. A chce vládnout. A co teď s tím? Když nemá areté, nemůže přece vládnout. Dosud to bylo vždycky takhle. No a najednou prostě oni říkají, dobře, jako, my ale vládnout jsem hotovo. A teď vznikla ta debata, jak to vlastně vyřešit, aby mohl vládnout i ten, kdo tu areté nemá. A tak se objevují sofisté jako učitelé areté ctnosti, kterou se nezískali rodem, ale přijde chlapík a ten vás to naučí. Dokonce poprvé vůbec v dějinách ten filozof, ten učitel té filozofie pobíral plat za to, že učil tu filozofii. To do té doby bylo nemyslitelné, to si nikdo nedovedl představit. Jo, že by filozofie a peníze takhle jako v tomto smyslu spolu nějak souvisely. Děkujem. A samozřejmě, že proto je ta sofistika, proto ti sofisté byli považováni za pokleslé. Nejenom proto, že pobírali peníze,
Nejenom proto, že vyučovali vlastně, samozřejmě, když se podíváte na tu praxi, tak žádný ten jako velký učitel sofistiky neučil nikoho z ulice. Byli to samozřejmě šlechtici, kteří si je zvali na svoje, do svých domů, jo, jako v praxi. Ale v zásadě šlo o to, že se posunulo něco, co do té doby se zdálo jaksi neochvějné. To znamená, ctnost se dědí rodem. A najednou přichází někdo a říká, ne, je možný se ji naučit. A díky tomu se vlastně, jaksi dokonce, že se objevilo něco, čemu se říká demokracie, to do té doby bylo zcela nepředstavitelné, to si nikdo nebude představit. Taky ještě oni si myslím, že jak byli ještě, jak právě nebyli ještě nakažený tím naším, tou naší představou, že většina má lepší pravdu než menšina. To jako pro ně bylo úplně novům, naprostý novům. A tak si myslím, že možná, kdybychom to začali dělat taky tak, tak ušetříme spoustu peněz. Tam se do těch funkcí volilo losem. Já občas si říkám, když si představíte, co všechno nás stojí ten vládní aparát, jo, jako ty, ten, tomu říkají, senát a ten parlament, jo. Kdyby se tam dalo kolo štěstí, teď by se prostě s tím zatočilo, jo. Tam by padlo, teďka, tenhle rok, to mají modrý, šup na hradku, prostě, všecko si to vemte. A příští rok zase zatočíme, a třeba to jde na oranžový, nebo to je jedno, takový. Myslím si, že výsledek by byl úplně stejný a vyšlo by to mnohem levněji. A těžko by to mohl někdo napadat. Takže takhle to oni dělali, volili to losem a na rozdíl od nás, vím, že jsem to zjišťoval, je to poměrně problematický, myslím, ta exekutiva u nás, ale ten, kdo třeba dva roky zastával nějaký úřad, tak po stejně dlouhou dobu byl ještě zodpovědný. To znamená, že když na ně něco prasklo, tak opravdu to na něj prasklo a šel teda buď bručet, nebo prostě si musel kleknout na, jako pod tu sekeru. Prostě, protože se ukázalo, že skutečně jako je zodpovědný ještě i poté, co teda jako tam už nesedí za to, co udělal, když tam seděl. Mně to přijde docela dobře. Takže, ale v zásadě už tehdy dokonce Platón mluví o tom, že jestliže přichází demokracie a vláda někoho, kdo tou cností neoplývá, tak se musíme připravit na všechno, na cokoliv. V roce 500 před Kristem už hovořil o tom, že odvaha se bude nazývat hnidopištvím, zlodějství se bude nazývat jaksi dobrými mravy, všechno se to přejmenuje, všemu se bude říkat jinak, budeme totálně zblblí a možná je opravdu jako ještě si nedovedli představit, že když je 100 lidí v místnosti a potřebují těch hlasů, teda ten 51 hlas, takže skutečně stačí najít toho jednoho nejzoufalejšího a zaplatit mu kafe. A on to fakt udělá a najednou mají pravdu. Tam ty. A tam ty ne. Jo. A je to zvláštní, že tam někde skutečně došlo k takovému zvláštnímu, k zvláštní křižovatce, kde jsme se teda vydali teda touhletou cestou. Neříkám, že je jenom špatná, ale rozhodně, když dneska vlastně narážíme na něco, co se nám třeba nelíbí v té společnosti, tak tady někde bychom mohli hledat ty kořeny. A sofisté proto jsou vlastně považovaní za to, a proto, když se řekne že o něčem, že to je pouhá sofistika, tak máme na mysli toto. Jo, že už nikoho nezajímá věc, nikoho nezajímá žádný věcný argument, ale jenom to, jak to vlastně, jak to přetáhneme na tu svoji stranu, jakýmkoliv způsobem, dovoleným či nedovoleným. Schopenhauer upozorňuje na to, že v zásadě samozřejmě při každé disputaci mně se líbí a budeme to teda používat, ne, že by to bylo kdo ví jak pěkný, ale bohužel to v životě často tak je. Ten druhý je prostě soupeř. Je to soupeř. Není to pěkný, říkám, mně se to taky nelíbí, ale bereme to tak technicky. Samozřejmě mluvíme teď o těch patologických případech. Jo. Zjistíte možná, že to máte doma. A pokud budete poctivější, tak to objevíte sami u sebe. Takže proti nám stojí protivník a my samozřejmě chceme používat argumenty, že jo? Protože pokud ta řeč má mít nějaký smysl, tak prostě musíme použít nějaký argument.
Argumenty se dělí víceméně do trojích kategorií, ten nejpodstatnější a nejkvalitnější a taky nejsmysluplnější, ale nejobtížněji použitelný je argument ad rem, tedy k věci. Možná jste si toho všimli, někdy v debatě s manželem, s manželkou, se sousedem, je velmi obtížné udržet se u té věci, protože jste přišli za sousedem domluvit se, jestli by teda jeho jabka skutečně museli padat na to vaše auto každý podzim. A on vám třeba místo toho řekne, ať si postavíte střížku. Jo? Vy se ho zeptáte, hele, nezaříznul byste si nějak ten strom, ono to takhle roste takhle nade mě a takhle mi padají ty vaše jabka na to moje auto. On vám třeba řekne, že si máte postavit střížku, vy mu řeknete, a to, že jste mi před půl rokem strhnul studnu, to jako nic. Jako. A myslím si, že, jak říká někde Schopenhauer u toho posledního triku řečnického, pokud se dřív nebo později nevrátíme k věci, musí to skončit rvačkou. To je, takže udržet se ad rem, udržet se u věci je velmi obtížné, ale vždycky to stojí za to. Jo? V tomto smyslu tím držíme vlastně úroveň, laťku té debaty. Druhý argument je zajímavý, je to argument ad hominem, tedy k člověku. My o tom člověku můžeme něco vědět, leco jsme vypozorovali, možná už si dovedeme trochu představit, jak myslí, jaký jsou jeho priority, jakým jazykem hovoří, a tak se pokusíme v tomto smyslu na něj zapůsobit. Jo? Mně se hrozně líbí jeden z těch triků, kdy ten člověk například mluví o tom, že sebevražda není tak strašná věc, jak se o tom obecně hovoří. A v tom případě Schopenhauer doporučuje, okamžitě vykřikněte, proč se okamžitě neoběsíš? Argument k člověku. Jo, tam vůbec nejde o tu věc, o který on mluvil. Jo, tam to převádíme vlastně na tu víte, že jo, převést to na osobní rovinu je vždycky velmi užitečný, když chcete někomu uškodit. Že obvykle na to zareaguje a obvykle podrážděně. Poslední argument, řekl bych nejpokleslejšího kalibru, je argument ad auditorem, tedy argument k publiku. Je to vždycky výborný, samozřejmě, když tomu člověk aspoň trochu rozumí, jo? Jinak většinou koukáme na něco, co vůbec nechápem, ale někdo diskutuje před neznalým publikem, já řeknu příklad, jo? Aby to bylo zřetelnější. Bavíme se o tom, že, nebo ten můj protivník řekne, no, tam a tam, 2500 metrů na mořem, prostě vajíčka neuvaříte, voda se vaří při 90 stupních. Okamžitě toho využiju a řeknu, takže vy říkáte, že voda se vaří při 90 stupních? Má vůbec smysl se bavit s takovým člověkem? Chápete to? Jo, protože samozřejmě publikum si možná nevšimlo, že se bavíme o výšce 2500 metrů, to můžeme snadno zamluvit a uděláme z něj pitomce před těma lidma, ačkoliv pravdu má on. Jo, ačkoliv co se týče věcný stránky, on to říká naprosto dobře. A čím je ta otázka složitější, čím větší čas potřebujeme na to, abychom tomu publiku to vysvětlili, tak tím jsme v horší situaci, jo? Protože samozřejmě publikum žádnou trpělivost mít nebude. Nebo jak říká zase Schopenhauer, k smíchu jsou lidé ochotní vždy. Jo? Takže stačí zesměšnit soupeře, ačkoliv pravdu má on. Takže to je argument ad auditorem. Jo? Myslím, že to se taky používá poměrně často. Tak jestli je to trochu načrtnutý, tak jo, pak je samozřejmě výborný, že můžeme to, co říká ten protivník, jak bych to řekl, napadnout v důsledcích toho, co říká, a tím pádem ho uvedeme ad absurdum, jo. Ale já už teďka půjdu konkrétně po jednotlivých krocích, protože všechny stejně nemůžeme se jich tady dotknout, ale pár se jich dotkneme, protože některý jsou opravdu vynikající. Jeden, ty první, nepůjdu do detailů, to pro toho, kdo by si to chtěl přečíst, tak jenom to naznačím. Takzvaný trik prodloužení. Trik prodloužení spočívá v tom, že své tvrzení eliminuji na minimum, na základ toho tvrzení. Naopak to, co říká soupeř, co nejvíc rozšířím, abych to co nejvíc vlastně jakoby znepřehlednil
A potom v těch momentech prostě donutím ho, aby to co nejvíc vysvětloval, aby mluvil obšírně. Za A, když bude mluvit obšírně, bude si snadněji protiřečit a já ho můžu nachytat, ale už vůbec tím, že je donucený vlastně to rozšiřovat, tak je napadnutelný. Zatímco já jsem řekl jenom toto a nic víc. Já se tady kouknu, jestli tady není moc dobře vidět. Mně se tady líbil jeden ten příklad, že některý jsou zbytečně složitý. Jo, tady uvedu, tady je, tenhle ten je myslím docela dobrý. On říká, řekl jsem, a myslím si, že ten chlap musel mluvit jako ze svých zkušeností, a nechtěl bych teda se s ním dostat do křížku, jo, protože musel být jako velmi zdatný v tomhletom ohledu. Řekl jsem, Angličané jsou prvním dramatickým národem. Protivník chce použít tento trik a pak řekne, ale pokud vím, nedosáhli nic ani v opeře, ani v baletu, ani v hudbě. Jo, on to chce rozšířit. A já řeknu, moment, já jsem mluvil pouze o tragédii a komedii, o ničem jiném. Jo, to se často děje, ale samozřejmě v manželství se to nejde v těchto věcech. Jo, tam to jde trochu jiných. Jako, tam se bavíme o něčem jiném, jo, samozřejmě. Ale podobným způsobem. Jo. Vždycky je to užitečný donutit toho druhého, aby co nejvíc jaksi rozšiřoval svoje tvrzení, a já budu říkat, ale já se bavím jenom tady o tom prostě, jo, jenom tady o tom. Je pak je vynikající používat homonyma, abychom předložené tvrzení mohli rozšířit i na to, co zní stejně. A to potom vyvrátit. Jo? Počkejte, jestli to tady najdu. On tady uvádí některé dobré příklady. Jo, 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 tady, to je moc, moc hezký příklad. A říká, vidím, že nejste dosud zasvěcen do kouzel Kantovy filozofie. A ten druhý řekne, pardon, jestli má něco společného s magií, to mě fakt nezajímá. To, co má něco společného s magií, to ne, od toho dávám ruce pryč. Jo? Použiju homonymum, nebo případně synonymum, to je jedno, jak se mě to zrovna hodí, ale vyvrátím to druhý. To, co on vůbec neřekl. Vynikající trik. Jo, pak je tady trik, který je taky moc pěkný, ale ten teda vyžaduje už, řekl bych, jako zkušenost. Pokud chceme vyvodit nějaký závěr, o kterém předpokládáme, že by ho protivník nepřijal, tak musíme udělat to, že ten závěr není moc jako zjevný. Protože jakmile on zjistí, kam míříme, no tak samozřejmě začne to blokovat, že? Začne proti tomu nějak bojovat. On tam doporučuje, a už Aristoteles prý to taky doporučuje, bohužel neuvádějí žádný příklady, ale že jde o to, abychom to, kam směřujeme, vlastně dávali po částech a pokud možno ne úplně souvisle. A teprve na závěr triumfujeme. Prostě jednoduše řečeno, je třeba dosáhnout toho, aby protivník nevěděl, kam míříme. Jo? Zmateme stopu, protože on nemůže včas vyvinout odpor. Hodně se toho hodí, když domlouváte třeba dovolenou. Nebo návštěvu příbuzných. Určitě nezačnete tím, že by bylo dobrý navštívit nemocnou matku. To si nechte. A myslím, že ženy tohle dovedou daleko líp než muži. Muži jsou v tomhle takový že by byly prostomyslnější, ale jsou příliš přímočaří. Zatímco, že nám se většinou podaří dosáhnout toho, že ten muž s tím přijde nakonec sám. Že by bylo dobrý tu matku navštívit. Tohle. Já některý budu radši přeskakovat, protože jsou si v něčem i podobný. Jo, trik číslo 8 je taky velmi často používaný a myslím si, že jeden z nejúčinnějších. Dohnat protivníka ke zlosti.
Jakmile jsme protivníka dohnali ke zlosti, samozřejmě vítězství už je téměř naše, protože se začíná rozčilovat a vlastně se strapňuje. A mně se velmi líbí, že on tady píše, jako jakým způsobem doženeme protivníka ke zlosti. Křivdíme mu, vyvíjíme na něj nátlak a vůbec se chováme nečtoudně. Jistě jste si všimli, že mnoho lidí to nepotřebuje vůbec ani studovat, eristickou. Ano, pokud pozorujeme, že protivník odmítá otázky, jejichž odsouhlasení bychom pro naše tvrzení potřebovali, musíme se tázat na negaci tohoto postupu. Jo, to je taky velice dobrý trik. Jo. Málo kdy to hnedka prokoukne. Jo? Když to prokoukne, už bývá pozdě. Jo. Pak je to přejmenování. Přejmenování je taky velmi užitečný. To znamená, že když někdo něco navrhuje, řeknu to takhle, můj protivník řekne, já bych tu naši debatu trochu inovoval. Tak řekneme, aha, tak jsem s tou novotou. Jo, přejmenování je velmi užitečný a velmi účinný, protože tím, jak věci přejmenovávám, tak samozřejmě vyjadřuju svoji interpretaci. Že jo? Tím to rovnou buď schazuju. Jo, dík, to je hned je to lepší. Ještě mám čelovku. Ne, tohle už je vynikající. Jo, to znamená, tím, jakým způsobem budu věci přejmenovávat, tak takovým způsobem už je i ten protivník začne, ať se mu to nelíbí, začne s tím prostě nějakým způsobem to na ně začne působit. Jo, ten je taky dobrý, 14. Nestoudný úder je takový, když si po mnoha protivníkem zodpovězených otázkách, které ale ostatně vůbec nevypadaly tak, že bychom z nich zamýšleli utvořit nějaký závěr a že jsou vlastně všechny konstruovány v náš prospěch, utvoříme závěr, který z předešlého vůbec neplyne. Triumfujíce vykřikneme, jako bychom naše tvrzení tím právě dokázali. Pokud je protivník dostatečně nesmělý nebo hloupý a my sami máme naopak dost drzosti a k tomu dobrý hlas, může se nám to doopravdy dobře vydařit. Opravdu. Vynikající. Ježíš, tady je taky krásný trik. Ten už vyžaduje, ten, s tím se člověk často nesetkává, ale jsou lidi, kteří ho taky uplatňují instinktivně. Pokud jsme předložili paradoxní tvrzení, to znamená jinými slovy, došli jsme trošku daleko. Jo? Trošku jsme jako... Nechali jsme se unést, jak se říká. Nechali jsme se unést. Předložili jsme paradoxní tvrzení, sami teď máme problém s tím, abychom ho dokázali. Jo? Najednou zjistíme, že vlastně sami ani nechápem, co jsme to řekli. Jo? Pak je velmi dobré, jak si vrátit se o krok zpátky, předložit nějaké jednodušší tvrzení a zeptat se protivníka, zda s tím souhlasí. Pokud s tím nesouhlasí, tak ho utřem, že jo, poněvadž jako tomu dokážeme snadno, tuhle věc. Jako. Pokud s tím souhlasí, řekli jsme alespoň něco rozumného. Řekli jsme alespoň něco rozumného a můžeme pokračovat. To mi přijde skvělej. Tohle to taky přeskočíme. Jasně, tady je změna tématu, to je celkem taky, že vynikající trik, na ten není třeba poukazovat. Jo. Já jsem většinou mám rád, když lidi mění téma, protože to znamená, že jsme se dotkli komplexů. Jo, jakmile nastane to, že někdo najednou začne mluvit o něčem úplně jiným. Já jsem zažil jednou skvělou takovouhle situaci. Jeden, jak oni si říkají, tantrici.
tantrici. Tak je takový mistr tantry, mi vyprávěl, jak jsou lidi, jaký jsou dneska lidi ignoranti, protože on s nějakou svojí žačkou jel tramvají a tam to, ona si mu sedla na klín a tam nějak to zašli realizovat tu tantru. A říkal, představ si, jaký jsou lidi ignoranti, nikdo si toho nevšim v té tramvaji. A já jsem mu říkal, prosím tě, můžeš mi říct, jaký rozdíl je mezi mistrem tantry a takovým žižkovským prasáčkem? A on řekl, nezačne jak foukat vítr, jako jak studený. To je. Samozřejmě, pokud už je to takhle ostrý, tak si myslím, že je skoro zbytečný se vracet. Vracet k té věci. Ano, tady teďka vlastně je ten stejný trik jako obráceně. Jo. To znamená, že pokud pozorujeme, že protivník má vítr v plachtách a vlastně už by se zdálo, že nás dorazí, za žádnou cenu mu nesmíme nechat jako to dokončit. Jo. To znamená, jakýmkoliv způsobem musíme destruovat jeho pochody. Jo. Ať už teda změnou tématu, prostě mdlobou. To je úplně jedno. Prostě. Nejhorší můžeme rozlít čaj, prostě, ale jako nesmíme ho nechat, aby to dokončil, protože to by byla pro nás katastrofa. Ježíš, tohle je taky krásný. Já vám to přečtu, jak on to říká. Pokud nás protivník vyloženě vyzývá k tomu, abychom přednesli konkrétně něco proti určitému bodu, jeho tvrzení, a my hned nemáme po ruce nic vhodného, je třeba zahrát celý problém do obecná a uvést potom argumentaci obecnou. Tedy začít například hovořit o mámivosti lidského poznání jako takové. Neuchopitelnosti toho tématu. Tím se, myslím, velice dobře můžeme vykroutit. Jo, pak je tady ještě jeden, ten souvisí s tím trikem číslo 8. Pokud pozorujeme, že ačkoliv jsme to vlastně neměli v úmyslu, tak při nějakém našem argumentu se protivník nečekaně rozčílil, okamžitě tento argument musíme naléhavě opakovat. Zdá se, že aniž bychom to zamýšleli, můžeme mu uškodit daleko víc, než jsme si předtím mysleli. Jo, samozřejmě brilantní úder a myslím zase, že ženy jsou v tomhle jako schopnější. Obrácení důkazů. Tedy, je to ještě dítě, měli bychom k němu být schovývaví. Právě protože to je dítě, musíme být kategoričtí. Jo, obrácení důkazů. Vynikající. A velmi účinný. Jo, těžko se proti tomu brání. Jo, tady jsou ty. Pokud pozorujeme, že jsme poraženi, lze ještě uplatnit záškodnictví. Znamená to, že se chytíme nějaké úplně jiné záležitosti, jako by patřila k věci a jako by to byl argument proti soupeři. Tento úskok podnikáme v tichosti, pokud se naše diverze přece jen ještě nějak týká tématu diskuze. A zjevně, pokud sice k věci vůbec nepatří, ale náš soupeř si v podstatě přijme. Prostě uškodit. Uškodit ještě co nejvíc to jde. Ne.
Pak jsou teda velmi zajímavý, to je taky dobrý a určitě jste si všimli, že to lidi používají, to jsou důkazy k úctě. Důkazy k úctě, tedy k autoritě. Já miluju vždycky, když někdo mi něco třeba má za zlý, něco mi vytýká a pak řekne, ale hele, nemyslím si to jenom já. I jiní lidi to říkali. A to by ses možná divil, kdo si to taky myslí. To samozřejmě proti tomu se těžko argumentuje. A úplně nejsložitější jste v situaci, kdy proti vám někdo použije autoritu, kterou vy třeba opravdu hodně respektujete. Jo? Třeba u křesťanů je to třeba Ježíš, nebo prostě že u freudiánů by to byl ten Freud. Každý má nějakého svého, kterýho ctí. A samozřejmě dopředu upozorňuji, je vždycky obtížný tady to používat právě, jak bych to řekl, pokud někdo fakt ctí nějakou autoritu, ne takovým tím tupým úplně způsobem, tak potom on se v ní taky vyzná. Jo, je těžký hledat něco, co by třeba on nevěděl. Jo. Takže tam je trošku jako taková, bych to řekl, není tam úplně pevná půda pod nohama, ale leckdy, a Schopenhauer tam píše, zdá se mi, že to není špatný, leckdy se dá použít i autorita, kterou si pro ten případ sami vymyslíte. Já se třeba pamatuju, já jsem jednou hrál v takové kapele, hrál jsem tam poměrně dlouho a ta atmosféra tam byla prostě příšerná. A jenom se zhoršovala. A já jsem si potom třeba řekl jenom jeden příklad, jo, byl neuvěřitelný. A to už bylo v době, kdy já, ať jsem řekl, co jsem řekl, tak prostě to bylo vždycky špatně. Takže já už jsem přesně, pak jsem radši neříkal nic. My jsme vyjeli do nějakého města, kde jsme měli hrát. Já jsem říkal, tady jsme měli zahnout jako doprava. Pak jsme projeli celé to město. Pak se ukázalo, že jsme tam měli zahnout doprava. A oni se nám rozkřikli, proč to neřekl. A já jsem tak normálně začal používat tenhle ten trik, že jsem neříkal, že si to myslím já, ale že mi to někdo řekl. Mně říkal Jirka, že by bylo dobré udělat to takhle. A ku podivu žádný odpor. Bylo to úplně v pořádku. Když to nešlo ode mě, tak to bylo zkoušnutelné. Takže můžete použít i autoritu, kterou si vymyslíte. A funguje to. Pak je vynikající trik a taky si myslím, že zejména v politice se s ním setkáváme velmi často. Zavalit soupeře nesouvislým přívalem slov. Slyší lidskou řeč a očekává v ní nějaký smysl. To, že tam ten smysl není, ho velice zmaté. Navíc ho to i jako, tak jako rozptýlí, protože on tam právě ten smysl hledá. Nemůže ho tam najít. A možná si začne připadat trochu méně cenej v tu chvíli, jo? Protože to prostě nechápeš. A funguje to skvěle. Jo? Jsou lidi, zase jak říkám, kteří to používají, aniž by tady to četli. Pak je velice zajímavý trik a je velmi Schopenhauerovský, takzvaný trik na tlak na vůli. Schopenhauer říká, a myslím, že to odpozoroval velmi dobře, že gram vůle váží víc než tuna přesvědčení. To možná zjistíte, kdekoliv narazíte na rozpor mezi ideou a jejím uplatněním v realitě. On tam uvádí skvělý příklad. Bavíte se sedlákem, sedlák vám řekne, traktor, skvělá věc. Velice mi ulehčuje práci. Pokud se vám podaří, aby tenhle ten člověk byl schopný si představit, že to, že on si dneska koupil traktor, znamená, že jeho vnuk nebude mít to hospodářství. Pokud to opravdu pochopí a uvědomí si to, tak velmi kladivo a půjde rozbít ten traktor. Ještě ten večer. Jo, to znamená, že vy jste se dotkli jeho vůle. Jeho přesvědčení jde úplně stranou. Protože jestliže se vám podaří jako v tomto smyslu se ho dotknout, zapůsobit na jeho vůli, jinými slovy, že si on uvědomí, že zastává nějakou myšlenku, ale co to pro něj a jeho, řekněme třeba příbuzný, prakticky znamená, tak zjistíte, že veškerý přesvědčení bude rychle stranou. Jo, to je potom
když už se, já jsem nedávno mluvil s chlapíkem u nás v hospodě. A on tak na mě koukal a říkal, a ty jsi takový liberál, viď? Já říkám, jak to myslíš jako liberál? No, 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 ty cikáni tě nevadí, viď? Já říkám, no cikáni, jako, co ti na to mám říct, prostě, jako já s nima na dovolenou nejezdím, no. Na obědy s nima taky nechodím, jako, ale v zásadě jako nic proti ním nemám, jo. Jsou to lidské bytosti, jako každá jiná lidská bytost, jo. A teď jsem ještě pozoroval tu jeho auru, říkal jsem si, chlapče, ty máš asi jako větší problém, než jako na první pohled vypadá, jo. A on říkal, jo, abych vzal ten klacek, abych to jako, jsem říkal, no, jo, samozřejmě, hele, běž, vem klacek a prostě samozřejmě, to je čistě tvoje věc. Ale když jsem pak večer o tom rozjímal, tak jsem si říkal, jak se právě snadno tyhle věci změní, když se změní situace v té společnosti. A my jsme to tady naštěstí tak tolik nezažívali, ale taky to tady proběhlo. A přesně jsem, úplně jsem uviděl, pustil jsem si ten film toho, jak najednou se něco vyhrotí, pravá, levá, seno, sláma. A chlapík takhle už tady chodí s tím. Já jsem uviděl tu situaci, jo, jak má takhle tu pásku a takhle chodí a koho postaví k té zdi a koho ne. Opět jsem si říkal, tak co by se si udělal u mě, jako, postavíš mě k té zdi nebo ne? O, hele, jsi to liberál, hele, radši. O, uvidíme, no, ještě tě necháme, ale dej si pozor, jo, jako. Jo, že to jsou ty momenty. Toho argumentu nebo toho na tu vůli. To je jedno, jaký máte přesvědčení, protože někdy ho člověk rychle změní, když jde o přežití. Ježíš, pak je tady výborný, ještě tato, taky to lidi používají. To je správně, teoreticky, prakticky je to všechny smysl. No, velice často to slyšíme, že? Tohle je správně, teorie, to je pěkná teorie, prakticky nefunguje. Je na tom zvláštní, že možná jste si všimli, že většina těchto triků vlastně, a jejich účinnosti hlavně myslím, jejich účinnosti, je postavená na nedůslednosti. Jo? Znovu se bavíme o tom, že kdyby šlo těm lidem o společné dosažení nějakého vhledu, o společnou práci, jako to měli třeba ty indiáni, kteří měli tu radu starších, a fakt jim šlo o to ne přehlasovat, aby 8 přehlasovalo ty 2, ale aby se všichni dohodli. Jo. To principiálně úplně mění tu situaci. Tam potom triky moc jako ne, nejsou k ničemu, protože tam potřebujete prostě se domluvit. Jo. A tam je potřeba triky naopak vlastně odhazovat. Že jo. Ale hodně účinnosti těch triků je postaveno na nedůslednosti nebo prostý neznalosti. Jestliže někdo může říct, že to je teoreticky sice správně, ale prakticky to nefunguje, tak je to úplně nesmysl. Protože jestliže něco teoreticky je správně, tak to musí fungovat prakticky. Jo? Jestliže to prakticky nefunguje, tak musíme prostě revidovat teorii. Já mám rozhodná ten příklad, nevím, jestli ho znáte, že jo. Často se právě i ve vědecké obci mluví o tom, že výjimka potvrzuje pravidlo. Je to jeden z největších nesmyslů, který vůbec existuje. Pokud skutečně objevíme nějaký zákon, tak ten zákon musí platit bez výjimky. Zákon musí platit bez výjimky prostě. A Galileo Galilei, pokud vím, byl to on, tenkrát se věřilo na takovou věc, pozorovali samozřejmě oběžné dráhy těch planet, a ukazovalo se, že v některých místech ty dráhy jsou nepravidelné, se vychylují. Nevěděli proč. Měli dalekohledy, kterými viděli jenom prvních 5-6 planet. A ten Galileo, a oni tenkrát říkali, no to je taková ta výjimka, která potvrzuje to pravidlo. Jo? Ta dráha té planety je prostě takováhle, tady se najednou tak jako znepravidelní, ale hold, prostě tak se to jako děje, protože to je taková ta výjimka, ale jinak je to takhle, podle toho Newtona. No a najednou se ukázalo, že přišel nějaký Galileo Galilei a ten řekl, to je nesmysl. Jestliže tam je nepravidelnost dráhy, tak tam musí být těleso, který způsobuje tu nepravidelnost. A vypočítal to těleso, teoreticky, hypoteticky, protože ho dalekohledem vidět nemohl. Že jo? Ale on vycházel z toho, že pokud něco platí, tak to platí bez výjimky a hotovo. A jestliže někde narážím na výjimku, tak ta výjimka musí mi naslouchat a musím se jí věnovat. Že jo? Takže tímto způsobem samozřejmě není možno, aby něco fungovalo teoreticky, ale prakticky ne. Jo, je to nesmysl, ale říkám to jenom proto, že to ku podivu velmi často a velmi dobře funguje. Ano, tady je to působení na vůli.
A úplně poslední, ten zkusím přečíst celý, protože se mi zdá vlastně z nich úplně nejlepší a taky jako shrnuje vlastně to, o čem jsme tady mluvili. Pokud pozorujeme, že náš soupeř je rozvážný a my sami pravdu nemáme, pak budeme útočit na jeho osobu. Budeme se dopouštět urážek a hrubostí. Opustíme vlastně předmět sporu, protože hrajeme předem prohranou hru. A libovolně napadneme protivníka osobně. Při osobním postupu, ale opustíme zcela předmět sporu, namíříme náš útok na protivníkovou osobu, staneme se hrubými, urážlivými, jedná se vlastně o apelaci duchovních sil člověka na pudy, živočišna a tělesna. Toto pravidlo je velice oblíbené, protože každý je schopen jeho realizace. Vyvstává otázka, které pravidlo platí pro druhou stranu. Jestliže protivník použije totéž pravidlo, vznikne nakonec hrvačka, souboj anebo soudní proces. Člověk by se velice mýlil, kdyby si myslel, že osobně tohoto postupu užít nemusí. Tím, že někomu zcela klidně ukážeme, že nemá pravdu, jej obvykle vůbec neuspokojíme. Naopak, odchází dotčený. A jinými slovy, jo, jako, jenom jsem vám chtěl to kousek z toho přečíst, abyste viděli, jako pregnantně ten člověk postupuje. Vlastně vám tím jednoduše říká, pečlivě si teda, když už chcete s někým o něčem diskutovat a chcete, aby to k něčemu bylo, tak raději pečlivě volte toho, s kým do toho jdete. Protože dřív nebo později zjistíte, že s tímhle člověkem třeba nemá cenu se radši bavit. Neboť to, že se ukáže nějaká pravda, vlastně pro něj není plus, naopak odchází dotčenej, někdy vás tahne dolů na tu nižší vibrační úroveň. A vlastně svým způsobem, on tady, že já jsem tady celou dobu mluvil spíš o negativním působení těch věcí, ale ten závěr, který ten Schopenhauer, ke kterému logicky dochází, spočívá v tom, že vám řekne, pokud ale najdete třeba společenství, kde se diskutovat dá a kde si mohou lidé vyměňovat svoje úvahy bezpečným a přátelským způsobem, tak samozřejmě je to velice užitečný. A proto je dobrý si to vybírat, proto je dobrý včas rozpoznat, kde končí rozhovor. Já obvykle právě, když dojde na tyhle ty jako emoční věci nebo nějaké invektivy, tak prostě ten rozhovor ukončuju. Pokud je to telefonický, je to jednodušší, pokud je to tváří v tvář, tak je to možná trochu složitější, ale vždycky můžete říct nashledanou. Mě to fakt nezajímá. A když můžete zavřít dveře, tak je to ještě lepší. Ale někdy prostě vám nezbyde nic jiného, než jasně deklarovat, že v tomhle tomu takhle pokračovat nebudete. Jo? Ale to, že totiž člověk přece jenom touží potom s lidmi hovořit a touží, aby z těch setkání si odnášel něco příznivějšího, si myslím, že je skryto něco lidského. A taky ve starý čínský knize I Ching to říkají moc pěkně. Samouk sice může dojít hluboko a může dojít daleko, ale v jeho vědění je vždy něco truchlivého. Něco trosečnického, jo? Něco exkomunikovaného. Zatímco pokud je ochoten a schopen o tom rozmlouvat a sdílet to, a samozřejmě si teda vybírat, že jo, s kým to sdílet bude a s kým ne, tak se vlastně procvičuje. Jo? To svoje teoretické prostě prozkoušuje prakticky. A ono to je velmi dobrý. Jo? Proto vlastně to praktikování je nad všechny nějaký teorie. Že? Poněvadž z toho potom vychází něco skutečného, něco reálného a není to pak užitečný jenom pro toho člověka. Je to užitečný vlastně pro ten celek, jo? Pro to společenství. Takže já jsem si říkal, že by nebylo špatný podívat se na to z tohoto úhlu pohledu. Samozřejmě, jak říkám, může to v člověku vyvolávat takový nějaký pupínky, ale nevěřím tomu, že bych byl jediný na této planetě, který se někdy setkal s nějakou podpásovkou. Jo? A někdy není špatný jí poznat rychleji, než
vás, jak si, jak bych to řekl, než vás dostane mimo hru. Tak jo, má k tomu někdo něco? Máte pravdu, skupina, jo? Ale jakoby obecný život, já nevím, práce a tak dále, tak třeba to si tak úplně, že třeba musí, nemůže vybírat. Víte, co si myslím? No. Jako, vy říkáte, že jo, jestli těch podpásovek v současné době není víc, než těch normálně vedených hovorů. No. Ale já se právě tady snažím říct a na tom bych vlastně, ono to, jakým způsobem vy vlastně komunikujete, to je vaše věc. A pokud se účastníte něčeho, co vám nevyhovuje, tak se toho prostě neúčastněte. Potočit se, jasně. Jo, jako, to je, já si myslím právě, proto jsem si zkusil tohleto téma tady otevřít, protože samozřejmě, že velice často se nám stává, že jsme zapletení do něčeho a teprve večer, nebo možná mnohem později, že jsou, jak se říká, ty schodišťový typy, že, který teprve, když jdou domů, jak si říkají, že mě udělali úplně Takže ano, bylo by divný, kdyby člověk neměl takovou zkušenost. Ale ty zkušenosti jsou proto, abychom se z nich něco učili. A jestliže, já vám třeba můžu říct, že já takový situace, neříkám, že je neznám, ale já se jich prostě neúčastním. Vůbec nevím, proč bych to měl dělat. Jestliže mám k sobě dobrý vztah a mám se rád, nemyslím v nějakém narcistním smyslu, ale mám rád tu bytost, mám rád tu existenci, tak proč bych ji měl nechat poškozovat? Jako? Může se něco stát takového, jako že vás to zaskočí, jo? Ale zase je vaše věc, jestli se tam necháte někam strhnout, a ty mě taky, jo? A pak se už házejí jako věci. A nebo prostě zůstanete v klidu a ona se ta situace totiž skutečně na tenhle ten typ, řekněme, toho stažení té vibrace dolů, musí být vždycky nejmín dva, jo? Někdo, kdo tu vibraci stahuje dolů, ale představme si, že je to člověk, který tu vibraci ani jinde nemá. Je podle mě velmi užitečný zkusit si ještě v tomhletom smyslu uvědomit, že pokud vy jste třeba je to jaký hloupý to říct, jo, ale pokud vaše vibrace přece jen je trochu vyšší, anebo aspoň to tak cítíte, a myslím si, že je vždycky normální, když člověk svoji vibraci cítí jako tu, jako tu, neříkám, že lepší než tu ostatní, ale tu pro něj. Jo. Já bych měl přece vědět, že jsem ve své vibraci, která je ta moje. Jo? Myslím si, že vyšší dívčí, bylo tady na to poukázáno, je to, toto je moje vibrace, toto je vaše vibrace. A ona není jako lepší nebo horší, ona je prostě jiná. A dohromady se mohou doplňovat. Ale ta konfrontace, to je ten moment, podle mě vždycky, když dojde k nedorozumění, protože když vám řeknu ten příklad, je to podobný, jako kdyby učitel přišel do třídy. Ten učitel učí matematiku. Zajímá ho integrální matematika a musí učit prvňáky jedna a jedna. A je jako podrážděný prostě. Ještě oni to ani nechápou. Jedna a jedna, 11. Je to možný prostě, ale já tvrdím, že v tomhletom smyslu ten prvňáček za váma nemůže. A když vy mu budete rovnou vysvětlovat integrální matematiku, tak jediný, k čemu dojde, je, že vy budete frustrovaná, protože to on chápat nebude, on bude jaký frustrovaný, že neví vůbec, o čem mluvíte, ale pokud s láskou k němu sestoupíte a budete se s ním zabývat jedna a jedna, jak to vlastně je, tak mezi váma nemůže vzniknout spor. A nemůže vzniknout ani nic neladného. Naopak. On si odnese dobrý pocit, vy si taky odnesete dobrý pocit. Možná vám položí otázku, kterou ještě nikdy jste si nepoložila. Jestli jedna a jedna opravdu jsou teda dvě, nebo jestli to nemůže být trošku nějak jinak. No. Vím, že my jsme se o tomhle bavili
s Jardou Ruškem, tak jsme si říkali, někdy to zažíváme v tom divadle, teď teda čím dál míň, jo, ale někdy se stane, přijde tam ožralej, utržený prostě vagón, jo, sedí tam, to poznáte hned, začnete hrát a tam takový, jo, vlastně, no, tak jo. Někdy je to fakt jako výborný, někdy je lepší na to vůbec nereagovat, jo. Ten člověk třeba usne, jo. To je lepší. Ale někdy se stane, že takovejhle člověk třeba i něco jako vykřikne, čemu vůbec nerozumíte v tu chvíli, jo. Jste úplně jinde, zabýváte se něčím jiným a tam někdo něco vykřikne prostě, tohle to, proč tam, proč tam, proč nedám, jako, jo. A teď, a my jsme se shodli na tom, že řekněme, já to teďka řeknu hrozně, jo, ale že ten největší blbec přináší největší poklad, ale musíte si ho rozbalit. Jo, protože on ho přináší ve velmi syrový a surový podobě. Ale obvykle je jako ten živej prostě nerv, který fakt ta struna, která přesně zahraje, jo. Ale jo, ale říkám, musíte se k tomu dostat. Jo. Někdy to člověk zjistí až třeba doma, ale ještě lepší je přijít na to hned v tu chvíli. A rovnou v tu chvíli vlastně to integrovat, jo. Protože když něco odmítá člověk, tak to vlastně nemůže integrovat, že jo. A jakmile nasadím prostě obranu, no tak jako vlastně si říkám o ten útok. Jo, zatímco když to je průchodný, nechám to prostě jako průchodně, tak co? Chce zeptat, to je pro mě nový, teď nevím, jak to úplně přesně uchopit, když se to pokusím nějak vztáhnout na svůj život, tak pro mě ani tak mám dojem, že není určující, jestli ten člověk na mě používá pravidlo 8 nebo 4, ale z mého pohledu pro mě je nejpodstatnější, jestli k němu přijdu, nevím, jak to nazvat jinak, v pozici oběti, přijdu tam zkroušený, automaticky vyprovokuju, nebo jestli tam přijdu s pocitem, že on mi stejně nevyhoví, třeba jako úřad, mám pocit, že jako zase spadám do nějakého malého chlapečka, rebeluju vůči tatínkovi, mám pocit, že mě stejně nevyslechne, stejně to bude všechno na houby. A že vlastně tyhle ty pravidla spíš ex post pojmenovávají, co se tam vlastně dělo. A na mě to je jako moc složitý, já se nedovedu představit, že bych řekl, aha, tak on teď na mě udělal 4, tak já mu tam vpadl 8. Aby mě nedal 13, protože 11 moje slabá, to by znamenalo, že bych musel být úplně v sobě, s plným kontaktem sám se sebou. A pak mám pocit, že k této debatě ale vůbec nemůže dojít. K té debatě dojde přesně. Právě proto, že padnu do malého kluka a vyhraňu se prismatem nějakého dětského traumatu. No a to jsem stejně ztracený. Maximum, co mě se ukazuje, co v téhle okamžik můžu udělat, je, že mám prostě karty na stůl, řeknu, hele, prostě teď jsem malý klukovi, teď jsem učitel v odporu. A nejsem schopný se toho zbavit. Takže buď to bude pistole nebo nože, protože bojuji o život. A nebo se můžeme jako rozdělit, a pak se můžu vrátit a zkusit si z toho malého kluka vylézt a zkusit si nějak domluvit. Tohleto se pokouším uplatnit v partnerském vztahu. Mám obrovský štěstí, že moje partnerka se pokouší něco podobného. Takže mám obrovskou výhodu. To, že ona jako, snažíme se navzájem se jako detekovat, hele, teď jsem na tvé straně hřiště, že teď jako prostě se stahujeme. Ale v tom praktickém životě, vy z úředníka, z vašich přednášek mám pocit, že nějakým kouskem se vás to mohlo týkat taky. Prostě bude tam silnější. Já teď vám žiju na této planetě taky. Lebo jsem měl jsem pocit, že máte svatozář. A tam já jsem úplně bezhradný. Protože buď to tam jdu, jako nepřímo vymeditovaný, ale jdu tam jako v pohodě, hle, jasně, tak jako nezáleží mi na tom. A pak si to pro sebe překládám, nevzařuju pozici oběti. A teď už jenom opakuju to, co jsem, tu tezi, kterou jsem říkal na začátku. Líbilo by se mi, jestli byste se mohl pokusit. Nějak to, co jsem tady řekl, usadit, aby to tam líp jako došlo. No mě vlastně to, co říkáte, samozřejmě tomu rozumím. A myslím si, že když se bavíme o takovýhle věci, o takovýhle analýze, ona taky musí vycházet z nějakých zkušeností, že jo. A neznamená to, že člověk musí nutně být vždycky připravený na všechny situace, který ho potkají. Moje osobní zkušenost je ta, že nejtěžší je to s těma vážnějšími případama psychopatie, a ne tak psychózy, jo. Psychóza je prostě jako vyhřezlej problém hlubšího charakteru. Ale psychopatie,
řekněme, je v podstatě určitý druh neomalenosti, anebo takový té nelidskosti. Ten člověk vlastně není jako vnitřně lidský a proto rovnou přijde a zdá se mu, že když vám rovnou dá loket do břicha, že to je správně, jo? Že to funguje, ale takhle se prostě chováme. Nebo někdo se takhle chová. A moje zkušenost je ta, že ten psychopat, teda, jo, řekněme mu ten nelidská bytost, nebo zneličtěná bytost, on je vždycky o krok, nejméně o krok před váma. Protože on se nezabírá úvahama, kterýma se zabíráte vy. Jako třeba nějakým taktem, nějakým naladěním se na toho člověka. To on prostě vůbec nedělá. Takže samozřejmě se dost často člověku stává, to přesně to, co říkáte vy, že vlastně odchází a cítí se buď blbě, nebo je prostě jako poraněný z těch situací a pak si takzvaně líže rány. Ale já si myslím, že tohle to má smysl v tom, právě že i ta zpětná analýza toho, že si řeknu, aha, tak co se tam vlastně stalo? O co tam vlastně šlo? Jako, s čím jsem tam přišel já? S čím tam přišel ten druhý? Proč vlastně v určitý moment jsem přesně začal reagovat takhle? Jo? To je nesmírně užitečný po všech stránkách. Protože to směřuje k vám, na vaší stranu hřiště, a tam vy si to můžete jako uspořádávat. A druhá věc je, kterou to ve mně ještě vyvolává, a říkal jsem si vždycky, že tak, jako by byla dobrá ta psychopatologie filozofů, tak by byla dobrá taková, takový program. A já si myslím, že až v televizi bude, tak zjistíme, že už jsme si jako vydobili trochu lepší svět. Jak mají tu analýzu v těch hokejových, že tuška taková. Tak mně by se nesmírně líbilo, kdyby tohle třeba bylo u nějakých politických debat, jo? Koukněte na neděle, prostě já nevím, co to tam je v těch 12. Já to většinou vydržím fakt asi 30 vteřin. Ale kdyby takováhle debata byla následována tou tuškou, takže by tam seděl nějaký prostě takový týpek a mi řekl, tak hlejte se, pojďte, podíváme se na to. Tady si vezmeme, tyhle 30 minuty byly fakt výživný. Jo? Pustíme si je znovu. Tak co on teďka jako vlastně, jo? Kde on se, drží se věci, nedrží se věci, jako proč mu teďka skočil do řeči, proč on vlastně jako ztratil tu schopnost mluvit dál. A víte co, zpomalíme si to. Všimli jste si toho, tuhle tu chvíli, jak na tom jednom obrázku mu ty koutky takhle šly dolů, naprosto neviditelně. Aha, takže je to asi strach. To je pěkná věc. Jo? A potrhávat, zpomalovat, zrychlovat, skočit, jo, jako a vlastně analyzovat si to právě v tomhletom smyslu. Ne proto, aby, samozřejmě bude to nepřípustný už jenom jako z osobního hlediska, že tam jsou lidský bytosti a tím se, no, bytosti. Ale, dobře, prostě taky žádnej psychopat většinou vám neřekne, že je psychopat, že? Když vám někdo říká, že je psychopat, tak můžete být docela v klidu, že? Můžete být docela normálním člověkem. Ale když vám někdo říká, že vy jste psychopat, jako, tak tam už bych zbystřil. Takže samozřejmě to je velmi obtížné si tohle představit. Ale myslím si, že by to bylo nesmírně užitečné přesně z těch důvodů. Protože by člověk v tomto smyslu si mohl sám tu věc nahrát, přehrát, analyzovat a příště to zkusit jinak. Někdy vám v tomhle to můžou být velmi užitečný sny. Když vám vrací určitý situace, určitý reakce, najednou zjistíte, proč já vlastně reaguju takhle. Mě nedávno říkal jeden můj známý a strašně mě tím potěšil. Říkal, člověče, mě je 55 let a já jsem si myslel, že tahle ta vlastnost, že to jsem já. Já jsem tuhle vlastnost nikdy u sebe neměl rád. Ale už jsem se s ní začal smířovat. A představ si, v 55 letech jsem zjistil, že je to program. Takhle jsem ho vypnul a je to pryč. Už se s ním vůbec nepotkávám. Jo, říkal, vypnul jsem to, pak jsem vydržel 3 měsíce, než se mi změnilo chemii mozku, ale šlo to není tím cvaknutím, že jo, tam to jenom člověk jako opouští ten starý zlozvyk a nahrazuje ho něčím jiným. Ale v tomhle je to užitečný, jo, protože potom totiž vlastně to poznáte vždycky podle toho, když se k vám někdo chová nestoudně a vy na to reagujete, často na to reagujeme tím, takhle to ale přece nemá být. No ale to jsme už mimo realitu, protože takhle to právě je.
Jo, my říkáme, jak je možný, že se ten člověk ke mně chová nestupně. No to je jedno, jak je to možný, prostě, on se tak chová. Jo, ale už v tu chvíli se dostávám mimo hru, protože si myslím, že by to tak být nemělo. Jo. A tohle všechno, řekl bych, že jaksi vede k tomu, bych to řekl hodně jednoduše, že vlastně pořád a pořád vstupujeme do určitých situací, pořád a pořád nás ty situace zraňují, pořád a pořád nás to bolí, nelíbí se nám to, ale když zůstaneme jenom u toho, tak sám jste to řekl, to je málo. My musíme vlastně jít o kus dál, o kus hlouběji a najednou zjistíte, že ten malý kluk prostě je celkem dospělý chlap a staví se k tomu úplně jinak. A ten, jo, jakože vlastně on vám dá tu citlivost, on vám dá tu vnímavost, ale vy mu tam dáte to, to je v klidu, to je v pohodě. Jo, ano, ten pán je nestoudný, to je pravda. Pojďme. Pojďme, prozkoumáme tento typ nestoudnosti. Jo? Je to trochu srozumitelné? Zatím já se pak budu se pustit za záznamu, jo? No, protože informací já mě hodně. Zatím, co vy povídáte, tak já se to v hlavě chroustám a připravuji si jako odpověď a dodatečný dotaz a pak to zase zapomenu, takže... Dojde mi to později. Někdy stačí to jenom jako poslouchat, no. Já to taky jak nedělám. Že už jak se o tom člověk něco myslí, tak vlastně už ta komunikace je velmi komplikovaná, ale je to na jednu stranu je to celkem běžný, jo. Ale proto ty indiáni říkají, zastavte vnitřní dialog. Můj mysl ještě není tak vymeditovaný, abych rozumím, vás jenom poslouchal, jenom přijímal. A děkuju. Jo, jo. Jo, to je pravda, my to kvůli tomu zaznamenáváme, já se taky pak pouštím. Zpomaleně dělám si tušku takhle. Jo, musím vám říct ještě jeden vtip, který v poslední době mě úplně nadchnul, když vypadá na první pohled trapně, ale zdá se mi, že je v něm něco jako velmi silného. Kdo je gentleman? Jo? Přišel za mnou nedávno Jardodušek a říká, hele, víš, kdo je to gentleman? A říkám, no, jako, nevím asi, kdo je gentleman. On říká, hele, gentleman, to je muž, který umí hrát na banjo, ale nedělá to. Ono bychom mohli říct, že gentleman je muž, který zná všechny ty triky, ale nepoužívá je. Ano? Já si dostala do ruky taková zajímavá brožurka, jmenuje se to Slovní sebeobrana. A tam byla taková zajímavá věta, která mě hodně změnila život, že člověk, který se cítí fyzicky a psychicky v pořádku, nemá potřebu nikoho napadat. Přesně. Přesně. Já jsem měla dost takový složitý vztah s tatínkem a tady to nám úplně otočilo. A ono vlastně to říkáte hrozně dobře, protože někdy a právě, že jo, bavíme se hodně o těch vztazích, ve kterých žijeme, jo. Oni takový, když potkáte nějakého pitomce na ulici, tak si můžete říct, jo, já tě mám 2 minuty a ty to máš 24 hodin denně, víte, a můžete jít dál, jo. Ale pokud samozřejmě se to dotýká něčeho, v čem člověk takzvaně žije, tak určitě má potřebu s tím něco dělat, protože se ho to velmi, velmi silně týká. A někdy vznikají ty situace takový zvláštní v tom, že skoro se mi až někdy zdá, že ten konflikt je vlastně trochu umělej. Nebo je pořád jako přiživovaný, ale to dělají ty konstelace vlastně, jo? To dělají ty komplexy a tyhle ty věci, který vlastně místo toho, to je stejně zvláštní, že s nějakým jiným člověkem úplně v klidu se budete bavit o tom Spartaslávě. A když se o tom budete bavit s tatínkem, nebo prostě s manželem, nebo s dětma, tak se zdá, že to tak jednoduchý není. To najednou Sparta a Slávie jako... Jo, a je to přesně, je to potom zbytečné to živit, protože udělat tu situaci takovou, aby doma byl vlastně po této stránce klid, je mnohem větší umění než kdekoliv jinde, že jo. Samozřejmě. Takže to vždycky stojí za to. A tam to funguje skvěle. Já se pamatuju, když moje 19letá dcera, tehdy jí bylo 19, mi řekla, a tohle zažívám jenom s tebou. Jo? Tak jsem si říkal, skvělý. Dozrála si na to, abys to zažívala i s někým jiným. Jo, jak říkají hrozně hezky Mongolové, že když se mladý orel začne vrtět v hnízdě, tak je to ta chvíle, aby ukázal, jak umí létat.
Takže určitě to tak je. A já si vždycky myslím, že právě v těchto situacích, když aspoň jeden je tam, jak to říkal ten můj kolega, že jo, na adresu demokracie se jako řekl, pokud je v místnosti alespoň jeden inteligentní člověk, nemůže dojít k hlasování. Já jsem si říkal, že to by bylo dobré, kdyby to bylo napsané na parlamentu. Jako, jak to tam šli jako... A pokud je v rodině alespoň jeden inteligentní člověk, tak se to dřív nebo později musí urovnat prostě. Jo, protože když to strhne všechny, tak to je v háji. Ale pokud je tam aspoň někdo, kdo zůstane, neříkám nad věcí, ale aspoň u věci, jo, stačí, tak to dřív nebo později prostě musí přinést efekt. Chci se zeptat ještě. Je možný povahu těch konfliktů, když se tím pokouším nějak se prodrat jako přes ty jednotlivý ledly, je možný najít jednotící prvek, vztah k tátovi, k mámě, že to je vlastně natolik určující, v čem jsem žil prvních 6 nebo 8 let mýho života, tak podle toho se buď mám tendenci zastávat slabých, nebo jít ze silnýma, a mám tendenci do konfliktu, nebo naopak být ublížený. Je možný redukovat tu pocitovou stránku, jak vlastně moje tělo reaguje, až na takhle bazální úroveň, takhle pojmenovat? Ono, je to vlastně hrozně jednoduchý, protože když jsme malí děti, tak je naprosto přirozený, že jednáme a cítíme a prožíváme to jako malí děti. Malý dítě vlastně nemá žádný složitý očekávání od přírody několik milionů let, jako savci jsme vybavení prostě k tomu, že očekáváme blízkost, bezpečí, ochranu a nějakou výživu. Proto jsme vlastně v podstatě deprivovaní. Jako, protože blízkost se řeší tím, že takhle vás přebalí a strčí vás do kočáru, je tam řvete jak nahože prostě a oni říkají, ne, přebalený, co mu je? A vy řvete, já chci prostě, aby mě někdo objal. Sakra, že dneska tak řve? Tak se má prdíky. Takže jako svým způsobem po téhle stránce jsme všichni velmi frustrovaní. Naštěstí to už se taky mění, že jo? Ale taky nedávno jsem byl, co to bylo, Olomouc. Tam seděli nějaký starší lidi a vedli tento rozhovor. Ten pán říkal, tak nevím, no. Jsem zase viděl nějakou paní, to dítě takhle prostě v tom šátku nějakým na břiše. Ta paní řekla, já si myslím, že jestli se rychle do školy nezavede zpátky takovej ten dobrý teror, tak nevím, co teda čeká naše děti. A třetí řekla, a oni říkají, že prý ty děti jsou jako partneři. Partneři. A prý, a čtvrtá řekla, a prý to dítě ví, co potřebuje. Na to tak jako člověk kouká a říká si, aha, vida. Těm to vydrželo do 70. Protože svým způsobem, ono jde o to, že jako tenhle ten druh prožívání, tenhle ten druh té frustrace, nebavíme se teď vůbec o indiánech, ale o jako takzvaně domestikovaní, jo? Protože my nejsme podle mě homo sapiens, my jsme homo domesticus. My jsme homo domesticus prostě. A tenhle ten homo domesticus prostě přivazuje kozu stejně jako sebe, jo? Na ten špagát. Nedávno to řekla úžasně, jsem to dočet u té Marie Louis von France, která říká, indián ke svému vnitřnímu zvířeti se chová tak, že ho krotí. To znamená, navazuje s ním vědomý vztah. Jo, jeho vnitřní zvíře je naprosto svobodný a to krocení je vztah lásky, vzájemný, vztahu prostě. A my svoje vnitřní zvíře musíme léčit, protože je nemocný. A proč je nemocný? Protože je přivázaný za nohu prostě do nějakého chlívka. Jo. A takže, jestliže rostu a moje vědomí stoupá vlastně na té ose toho vědomí, tak samozřejmě v určitý moment se tyto konflikty musí vyhrotit.
je mi 30, je mi 40, někdo to zažil dřív, někdo později, a já najednou zjistím, že jsem pořád stejně frustrovaný ve vztahu ke svýmu otci, ve vztahu ke svým matce, ve vztahu ke své rodině. Pořád mě to stejně sere. Pořád stejně si říkám, jak to, že moje matka mi nerozumí? Jak to, že moje matka mě ještě nepřijala? Já jsem prostě vyštudoval s červeným diplomem a myslíš, že to někoho zajímá? Víš, co mi na to řekla moje matka? To je dost. Jo? A tohle posloucháte, jo? Samozřejmě takhle, jako v tomhletom smyslu, se ta neslučitelnost, nebo řekněme ten vnitřní konflikt, musí prostě vyhrotit. A já říkám, že pokud s tím chcete něco dělat, tak v tom nemůžete setrvat, protože to je konstelace, kterou jste se naučili v 5-6 letech. Tehdy byla velmi užitečná, pomohla vám přežít, ale ve 30 a ve 40 to sebou tahat je hodně kontraproduktivní. A tak vám nezbyde, než udělat zcela jednoduchý krok, to znamená, moje matka mi nerozumí a vadí mi to a rozumím já jí. Rozumím jí. Ona se chová jako dítě a vadí mi to. Nechovám se já náhodou jako dítě. Ona je nezodpovědná a já jsem zodpovědný. Tedy jinými slovy, přerůstám z toho dítěte do toho partnera. A partner neříká tomu druhému, jaký má být. Bere ho takovýho, jaký je. Ani ho nehodnotí. Proč by ho měl hodnotit? Prostě je takovej. Ten můj starý, on prostě má na tohle, tohle. Jo, jako jedna věc je, můj starý dělá tohle, nebude dělat tamto, ale jiná věc je, já vím prostě, jak to má můj starý. Takhle to má prostě. To je on, jako. Když nemá pět piv, tak lidi v klidu. Prostě. On jenom chlastá! Jo? Úplně odlišný postoj. Jo? Ten partnerský postoj říká, já tě přijímám takovýho, jaký seš, právě protože mohu sebe přijímat takovýho, jaký jsem. Neříkám jako, měl bych být jiný, měl bych se jak vyměnit, někam si dojít, prostě prosím vás. Já miluju, když ke mně přijde klient, sedne si do křesla a řekne, prosím vás, předělejte mě. Tak si říkám, ty. A už jsem hodně zvědavý, jako, co bude dál. Takže vlastně tohle je ta změna. Jo? To, že já si kompetence začnu brát do svých rukou a samozřejmě tím pádem budu dospělejší jak ve vztahu ke světu, tak ve vztahu ke svým blízkým, ale taky ve vztahu k sobě. Že? A nebudu to mít tak, že si budu říkat, s tímhle musím rychle něco udělat, tohle se musím zbavit. Ne, nejprve to musím prostě na sobě přijmout a pak teprve s tím můžu začít něco dělat. Jo? A tím se člověk stává vlastně dospělým. A v jistém smyslu, teda skutečně zodpovědným a skutečně přítomným. Jo, a poznáte to, jak říkám, právě podle toho, že můžete tu realitu přijímat takovou, já nevím, jestli někdo z nás ví, jaká je realita, ale to nedávno mi někdo říkal, že prý Patočku, když vyslýchali, tak mu položili nějakou otázku, on jim na to nějak odpovídal a ten policajt řekl, počkejte, jako, tohle to není realita. A Patočka řekl, do těchto pojmů bych se s vámi raději nepouštěl. Takže realitu nechme, kde je, nevíme o ní prakticky nic, ale mluvíme o tom, o té naší skutečnosti, o tom našem světě, ve kterým stejně jsme donuceni žít, protože žádný jiný nemáme a žádným jiným žít ani neumíme. No, ale pokud vlastně necháme to vědomí takhle vyrůstat směrem někam nahoru, no tak samozřejmě uvidíme, že najednou se náš svět rozšiřuje, uklidňuje, zprůchodňuje, jo, začíná být takový vlastně lidštější a normálnější. Tohle si myslím, že je ta cesta. A ono to potom odpadne samo. Jo. Ty věci, které člověka třeba dneska trápí, tak najednou zjistí, že za 5 let ani neví, jako, o čem to je, o čem to bylo. To je to prostě pěkně. Hergot, tady se to teďka... Já jste ťuknul další takovou věc. Jako jedné dveře otevírají další. Já jste ťuknul další takovou věc, jako v té odpovědi, když se naučím přijímat svět takové, jaký je,
tak hned mi vystal v hlavě jako úplně absurdní, aby to bylo transparentnější, konflikt, za barákem mi budu stavit dálnici. Výrazně se mi tím zhorší, je to fikce, výrazně se mi tím zhorší můj životní pocit, protože se zhorší ovzduší na všem tom levu. Ale nemám si vlastně nic udělat. No, nedovedu si představit, jak to přijmout takový, jaký je. Řeknu si, tak dobře, tak prostě tak se odstěhuju, že jsem tady já nevím 40 let a jako parta lidí, kterým to vyhovuje, třeba by si zhodnotili pozemky pro svůj prospěch, tak teď hodně vstoupí jako na moje pole. Já vůbec se nedovedu představit, jak jako tohleto zpracovat. A to je pro mě jeden z takových, řekněme, transparentních příkladů, že si to osahávám. Ještě, abych to uvedl, před dvouma rokama můj svět byli sami kreténi blbci a ta ženská vedle mě byla kráva. Jo, až pak prostě nějak mi to začalo být jako nápadný a ten svět přestával dávat smysl. Začal jsem se pídit, jako první byl velký náraz a od té doby jako tápu vlastně, mám pocit jako za slepeckou hlí, kudy teda dál. No, protože nevím, kudy dál, nevím, co to je vědomý život, nevím, co to je nebrat si věci o sobě, učím se to jako komplikovaně. A jedna z těch hodně komunikovaných, skoro se mi to zdá hesel, je: přijmejte svět takový, jaký je. No, pardon, jak se to dělá? No, přijímat ho takový, jaký je, no. Nedávno mi psala nějaká paní o nějakém svým snu, jako co by ten sen mohl znamenat, a já už si s ní píšu asi 2 roky a není to vůbec jednoduchá korespondence. A já jsem jí napsal: myslím si, že ten sen vám říká, že byste měla věnovat víc pozornosti bytostnému já, to znamená té božské jiskře, která je v člověku. Měla byste tomu věnovat víc pozornosti, ale trochu mám hrůzu z toho, že už když vám to takhle píšu, že se mě budete ptát, jak to máte dělat. Načež ona napsala: no, vzal jste mi trochu vítr z plachet. Na tohle už se vás teda nemůžu ptát, ale zeptám se vás, jak to děláte vy? A já jsem jí napsal: věnuji pozornost svému bytostnému já. Poučen Schopenhauerem. Toto jsem řekl a nic víc. Ale víte, co to je? Já si myslím, že je dobrý k tomu, co říkáte vy, si trochu víc uvědomit, že celý ten život je prostě proces. Já někdy slyšíte, jak to s někým dopadlo. Ten dopad. Co kdo dopad, jako? Tady to letí. Až se to naplácne na tu zeď, která je na konci nekonečná, takhle se to tam na to naplácne, tak můžeme mluvit o tom, jak jsme dopadli. Zatím to letí prostě. Nic nikam nedopadlo, nic nějak nedopadlo. Prostě to je proces, který probíhá. Ten život je vlastně ten proud života, od někud někam plyne. A v tomhletom smyslu, to, co jsem schopný přijmout dneska, pokud, já vždycky říkám klientům, to jako se snažím někdy říct, zkuste si nastavit svůj život tak, aby čas hrál pro vás. Co to znamená? To znamená, že když jsem v situaci, o který si říkám, jak dlouho tohle ještě vydržím, jak dlouho tohle půjde ještě zvládnout, tak to znamená, že čas hraje proti mně. Čas stojí proti mně, čas je mým protivníkem a čím díl ta situace trvá, tím je horší. Ale pokud se mi podaří svůj život se nastavit tak, aby čas hrál pro mě, tak si můžu říct, ano, dneska chápu něco z toho vesmíru, nebo z toho světa, nebo z toho svýho světa. Pokud čas hraje pro mě, pak zítra toho budu chápat víc. A pozítří ještě víc. A pořád se můžu učit. Prostě každý den se člověk něco naučí. Ty největší pitomci vám přinesou ty největší poklady. Pak přes noc nespíte a rozbalujete je prostě. Jo? A vlastně to je to. V tomhletom smyslu si myslím, že je dobrý prostě pracovat na tom životě svým tak, aby někam spěl. Nemusím být u žádného cíle. To je nesmysl. Žádný cíl v tomhle smyslu ani neexistuje. Ale můžu si ten svůj svět stavět tak, aby rostl,
To, aby někam prostě směřoval. A v tom případě, nevím, proč bych měl říkat, že nedovedu přijmout svět. Protože dneska ho dovedu přijmout nějakým způsobem. A jsem zvědavý, jaký to bude za rok. Nebo za dva. Jo, a můžu vám říct, že nejzajímavější v tomhle tom je to, že v momentě, kdy se takhle spojíte se svojí duší, tak ona opravdu vás doprovází a skutečně vám ukazuje ten směr. A ona ví, kdy vy jste připravený na ten krok. A jasně vás k tomu vyzve. Jo, a vy můžete ten krok udělat, ale nebo taky nemusíte, to už je na vás. Jo. Pak se člověk může sednout a říct, hele, mně to fakt stačí. Díky a beru. A stejně pak za pár časových jednotek zase třeba dostanete chutí dál. To je úplně jedno. Jo, tím nemá cenu si vůbec zabývat. Podle mě má cenu zabývat se tím, jak je to teď. A jestliže teď to takhle jako je svým způsobem potenciálně zajímavý, no tak co by měl člověk řešit? Jako někam tamhle. A jako to, že planetu ošefovala prostě nenažranost, no. Pak by člověk měl se srovnat se svojí nenažraností za A, za prvý, a za B by, pokud už si je jist, že s touto nenažraností je srovnán, pak by mohl dospět třeba k tomu, že tedy pokud toto ovládá jistý druh nebo jistou část jako té naší reality, tak hold prostě se nedá nic dělat. Takhle to je. Vypovídá to o naší společné nevědomosti a jestli se nad tím budu rozčilovat, no tak v podstatě se stávám spolupachatelem. A mě třeba osobně uklidnilo, když jsem si říkal, ty lidi nemůžou vědět, co dělají. Nemůžou vědět, co dělají. Z toho, jako, co dělají, je naprosto zjevný, že nevědí, co dělají. A já vím, že jsem to někde říkal, někde na nějaký přednášce, nějaká paní vykřikla, ale oni to mají promyšlený. Oni to mají promyšlený, jako. A já jsem říkal, ne, oni nevědí, co dělají. A samozřejmě, že mají strategie a mají to promyšlený a jako mají to hodně dobře promyšlený, ale nevědí, co dělají. Prostě to je úplně zjevný. A proč bych se tím měl trápit? V podstatě jo. V podstatě postoj je základní motivační činitel, jo? Který můžu teda ovlivňovat. Jo? Spousta je daná přírodou. Ale postoj už je něco, kde se ta příroda potkává s tím vědomím. To znamená, že já přesně, jak to říkáte, postoj může být odmítavý, může být ovládaný strachem, jo? Jako, ale s postojem opravdu něco dělat můžu. Proto není špatný si to pouštět zpomaleně. Pak si toho můžete všimnout vlastně. Jasně, takže já v tom, když něco odhalím, a, tak už jenom to, že se to uvědomím a že vytrvám, srovnám se s tím, jakoby, že to existuje a pak to postupně nějakým způsobem ladím. Pak můžete pracovat na tom postoji, protože můžete třeba zjistit, že ten postoj, já nevím, no je vlastně determinující, že jo. A jestliže přináší něco, co vy nechcete, a co už ve vašem životě třeba je nadbytečný, no tak ten postoj můžete změnit a najednou zjistíte, že se mění všechno. Já bych řekl, že mysl je produktem toho postoje. Protože když se podíváte, protože existuje, samozřejmě existují různé úrovně postoje a řekl bych, že vyjádření, že narození, zrození do toho světa, jo, to, že si ta duše postaví to tělo a prostě projde tou porodní cestou a narodí se sem, bych označil jako postoj nepodmíněný lásky. Jako u všech dětí je to naprosto teda zjevný, jo, poněvadž z určitýho pohledu, kdyby tam mělo být motivací cokoliv jiného, tak si myslím, že ten člověk se prostě nenarodí. Poněvadž je takhle malinký, absolutně bezbraný a zcela vydaný na pospas. Prostě to něčemu, nad čím nemá žádnou kontrolu. Jo? Myslím si, že to je postoj nepodmíněný čistý lásky. A ten se potom samozřejmě proměňuje, to je ten problém, na který narážíme, že tento postoj postupně opouštíme a nahrazujeme ho postojem strachu. Naučeným. A najednou pak narážíme na to,
že tenhle ten postoj nám vytváří vlastně komplikace, negace, nárazy a neprůchodnosti. A samozřejmě můžeme dospět k tomu, že se k tomuto postoji začneme vracet, protože on v nás je pořád, on nikam nezmizel. On je jenom překrytej, jo, tím naučeným nánosem. Takže ta analýza toho postoje, a myslím si, že to je to potom, čemu se říká mysl. Jo, že díky tomu, jak se mění ten postoj, u dítěte ještě mysl není kdo ví, jak rozvinutá, ale čím je strach silnější, tím je silnější mysl. Jo, nejsilnější strach vyplodí nejsilnější mysl. V podstatě intelekt, inteligence, tak, jak ji pojímáme my, jo? Nemyslím tím přírodní inteligenci, ale inteligence jako taková, to je produkt strachu. Ona není vlastně vůbec k ničemu. Jinak. Jo? Ale mysl v tomhle tom smyslu narůstá, protože ona má touhu právě po té kontrole. No, potom, když teda tohle člověk zjistí, no tak se vrací zpátky k tomu původnímu postoji, ta mysl se znovu zprostupňuje, už není tak komplikovaná, tak složitá, začne být znovu čirá. Dneska se mi to líbilo, přišel ke mně pán, jsem si ho zavolal kvůli čističce, jestli by se po dvou letech nepodíval, jak chodí, a říkám, možná by to chtělo odkalit, jako. Říkali po dvou letech, že se to odkaluje. On, počkejte, máte flašku od okurek. Říkám, jo, jak jsem mu přinesl flašku od okurek. On takhle vzal tu věc, tu tekutinu, nabral to a nechal to. Říkal, necháme to stát, tak půl hoďky. A to vám byla věc. Stálo to, nic se s tím nedělo. A po půl hodině bylo víc než 50% prostě čirá voda. A ten kal klesal dolů. A on říkal, to máte nádherný. Normálně to může šlapat na 30%, vám to šlape tak na 60%. To je dobrý. A to se děje s tou myslí. Jo, když se vracíte, necháte to v klidu, netřepete s tím, furt se s tím jako nehejbe, je to najednou čirý, kal klesne tam, kam patří, taky není špatný, patří k životu, a najednou vy skrz tu mysl můžete vlastně v klidu se dívat. Jo, a to si myslím, že je jakoby ten moment, ve kterým ta mysl se zprůzrační a už není naším protivníkem, není naším nepřítelem. Ona je vlastně velmi, velmi přátelská. A to je podle mě i to, čemu indiáni říkají, zastavit vnitřní dialog. Jo, protože už tam není to, ty všechny věci. Když ještě ladím takhle ten postoj, jo, nějak se ho srovnávám, tak máte nějakou spojitost taky s tím, když třeba mám zablokovaný nějaké emoce, že se mi tolik neobjevují, takže postupně jakoby se ten postoj ladí, nějak, jakoby, když se začne zprůchodňovat nějaký komplex, asi, že nebo... Jo? A hlavně víte co, je to i o tom, že jak takhle člověk s tím pracuje, tak vlastně začne opouštět právě ty osobní zaujatosti, takový tyhle ty úrovně, které byly užitečné nějakou dobu a pak už prostě užitečné nejsou, překonáme to, já tomu říkám pracovní postoj sám k sobě. Někdy se to ve snech, je to zajímavé, když se to člověk učí, anebo když se to v člověku probouzí, tak to můžete poznat i podle toho, že máte třeba sen, ve kterém sami sebe vidíte, jak něco děláte. Nebo jak jste v nějaké situaci. Jo? Někdy říká člověk, měl jsem sen, já sám jsem byl pozorovatel a koukal jsem, jak já sám dělám tohle nebo onohle. Jo? To je přesně ten moment, kdy už se probouzí ta schopnost se na sebe podívat. Jo? Jako z určitého nadhledu, z určitého odstupu, říkám pracovně. Velmi užitečný a rozhodně to stojí za to jako podporovat jako tenhle ten proces. Ten je užitečný. Konec konců na východě o tom mají celý dlouhý jako nauky a myslím, že z nich vycházející praxi, že jo. Tak přátelé, já myslím, že pomaličku se blížíme k nějakému vyústění, ano? Myslíte jako v krátkosti? V krátkosti rozvést, jak pracovat se sny. Tak jo. Přemýšlím, jak to zhustit. Co nejvíc. Ne, tohleto je velmi obšírná otázka. Ale možná v krátkosti
stojí za to si uvědomit, že sen právě nevytváří vědomá část osobnosti. Sen je naopak obvykle jakousi kompenzací nebo doplňkem toho, čeho si vědomá část osobnosti není vědomá. Takže a proto sen přichází ve chvíli, kdy ego spí. Ono celý den vlastně dělá ty svoje heroické aktivity a pak i když nerado, prostě je vyčerpáno a musí prostě, a je odpojeno. A v tu chvíli přichází ta druhá část bytosti, říkej mi třeba duše nebo nevědomí, to je celkem jedno, a ona doplňuje to, co jaksi nebylo uvědoměno, to, co nebylo integrováno, to, co nás nějak minulo, nebo to, s čím jsme se nějak střetli, aniž bychom si toho bývali třeba povšimli, tak najednou ten sen to doplní, vrací to. Takže bych bral sen jako sdělení, jako zprávu mýho přítele, který je ve mně, je to moje nějaká druhá část, nějaký druhý subjekt vědomí, který se k tomu taky vyjadřuje. A z toho potom vzniká vlastně nějaký dialog. To znamená, že když se potom zase já probudím, tak obvykle ta první chvíle, kdy se probouzím, je chvíle, kdy ten sen, neříkám, že mu rozumím, ale ještě na mě jako dost silně mluví. Ale pak už se startujou programy, jako když nahodíte počítadlo. Už to jede, známe to jako prostě Skype a všechno. A už to jede. A ty programy přesvítějí to, co přišlo, takže si potom můžu říct, čeče, jaká kravina se mi zdála, jaký nesmysl. Jo. A to je ten moment, kdy jsou ty dva hlasy jako mimo sebe. Jo. A proto ta práce se sny vlastně primárně začíná tím, že tomu snu prostě věnuju nějaký druh respektu. Jo, nějaký druh prostě úcty. Naslouchám něčemu, čemu sice nemusím rozumět, ale co nepovažuji za nesmyslný. A potom, když se to začnu teda učit, tak je to jako když se učíte cizí jazyk. Prostě učíte se celou tu gramatiku, učíte se vlastně to pozadí, kulturu, historii. Najednou zjistíte, že skrze sny k vám mluví historie celého lidstva, pak vám začne mluvit historie celého vesmíru, pak už najednou jste jako v jiných nějakých jako galaxiích. Jo? A to všechno vlastně přichází, protože to prostě k vaší duši taky patří. Jo? Jinými slovy, tím bych to zjednodušil, je tady naše část, která je časová, časoprostorová, a pak je naše část, která je v kontaktu s věčností. A tyto dvě části k sobě hledají cestu. Ty spolu vlastně rozmluvají. Takže takhle se dá pracovat se sny. Děkuju. Já vím, že se vás neuspokojil. Jo, ale jak říkám, to bychom tady museli, to by musel být celý večer tomu věnovaný. Jo. A ani jeden na to nestačí, jeden by stačil jenom na to, abychom si to povodevřeli, ty vrátka. Jo. To je jako kdybyste chtěla, aby v krátkosti vás někdo naučil anglistiku. To nejde. Já vím. Jo, ale snažil jsem se upozornit na ty nejzákladnější, věci. A jinak, jako když si budete s ní zapisovat, ještě se zalepenýma očima. No, a pak třeba doporučuji, přečtěte si někdy svoje sny, které jste měla před rokem, a možná zjistíte, jak snadný je to sdělení, který v nich je. Jo, to zkusím. No, že většinou mezi tím už se to stalo, na co ty sny jako upozorňovaly, a pak to najednou, je velmi dobrý psát si třeba deník, jo, napíšu si tam sen a napíšu si tam něco o své životní situaci. Já obvykle, když ke mně přijde klient, tak mě samozřejmě zajímá jeho životní situace. A on mi to nějak vylíčí a z toho zjistím, v jakých je postojích, jak se tak asi pohybuje, jo, kde se vlastně nalézá. A když mi potom řekne svůj sen, tak neříkám, že mu hned rozumím, ale dovedu si představit, co ten sen možná říká. Jo, a pak už se o tom můžeme bavit a třeba se to povede i jako propojit, jo, že ten člověk najednou řekne, no jo, sakryš, to je fakt, jako. Něco tam takovýho je. A Jung někde říká, že pro něj analýza končí v okamžiku, kdy ten člověk ne, že rozumí svým snům, ale je schopen jim naslouchat a užívat je jako vedení.
jako vnitřní vedení, jako hlas s něčím, co nás vnitřně vede. Pak je samozřejmě kompetentní, protože má kompas, má i mapu a může se pohybovat. Není dezorientovaný, jo, protože to má pořád vlastně sebou, tady to. Tak jo? Ještě tak, že když vlastně se mi třeba zdá vlastně pořád jako něco stejného, furt jakoby pořád prostě, tak a já mám pocit, že už jsem to třeba dávno předtím pochopila, tak je to jako nějaké upozornění nebo něco, co prostě sobě musím pořád jakoby vlastně mít? Ano, je to upozornění. A je to upozornění na to, že sice z určitý roviny jste to pochopila, ale z nějaký jiný ne. A většinou je strašně zajímavý zkusit právě v tomhletom smyslu se ptát, jako, co je to opakováno vlastně. Jo. Možná já miluju tyhle ty manželské určitý nedorozumění a jsou velmi častý, když ten manžel té manželce něco říká 20 let a ona to neslyší. A pak s tím stejným přijde a řekne, hele, něco ti řeknu. Jiřina, jo, říkala a řekne přesně tuhle věc, kterou ten manžel těch 20 let říká. A manžel místo toho, aby se zaradoval, tak jako se mu zdá, že něco není v pořádku. Naopak, jo, někdy je to tak, že se pořád ty situace opakují a vracejí, protože to skutečně nechápeme. A možná, že prostě buď to člověk jako může aktivně pochopit, to znamená, že to bude vstříc a zkusí se na věc podívat z různých úhlů pohledu, i z těch, který vlastně nepřipouští do té doby, anebo nebo prostě po těch kapkách jako nateče to tak jakoby, až to je plný. A pak najednou to člověku docvakne samo. Jo. Páč, samozřejmě, že bez těch 20 let, který to ten manžel té manželce říká, by možná té Jiřině to nestačilo. Jo. Ale zase jedno bez druhého taky nejde. Jo. On by tomu říkal 40 let a ta stejně by to bylo prd. Musí tam přijít ještě ta Jiřina. A ta jako, ta to propojí. Tak jo, přátelé, já si myslím, že jsme snad se aspoň z části dotkli toho, čeho jsme se dneska dotknout mohli, tak se vám chtěl poděkovat za vaši, tak bych, velmi vědomou přítomnost. A je to taková trapná chvíle, jo? Já to normálně nedělám, dělají to za mě jiný, ale já jsem vydal takový CDčko. Vano, já vám to jenom vysvětlím, jo? Samozřejmě není to vůbec, jako, každý si dělá, co chce, ale my jak hráme ty 4 dohody a 5. dohodu, tak někdy přijdou lidi a říkají, jestli se ty písničky nedají třeba slyšet ještě jako někde jinde mimo to představení, ale jak jsme 3 roky natáčeli CDčko, dost složitě, ale jako myslím, že jsme se nakonec dostali do nějaké fáze, kterou teda jsme schopni vydat, takže kdyby to někoho zajímalo, tak jsem to sem přinesl. Ondra Smejkal navrhnul, já jsem původně chtěl, aby se to jmenovalo Dohodové písně, přišlo mi to jako vtipný. A on říkal, mělo by to být indiánštější, nazvěme to Písně dohod. Písně dohod, tak jsme to dali Písně dohod. A kdyby to teda někoho zajímalo, mám tady pár kousků, tak si to můžete koupit. A připomnělo mi to totiž ten vtip, ale jestli ho znáte, jak se potkají dva muzikanti a ten jeden říká, hele, koupil jsem si tvoje CDčko. A on říká, jo, to jsi byl ty? Tak se mějte, dobře.